Genus Challenge. Ahoj, já jsem Gaming Sisters, no a dneska vám představím Genus Challenge, kterou jsem sama vymyslela. Genus Challenge ve hře The Sims 4 spočívá v tom, že musíte mít co největší rodokmen. Proto je tahle challenge nadlouho, no a proto to sama budu dělat na streamech. Musíte tedy začít jedním simíkem, který nebude mít žádného přítele, přítelkyně, manžela ani manželku. Váš první simík, s kterým budete začínat, musí mít aspiraci úspěšný rod, proto váš první simík nebude tak zajímavý, ale potom už si můžete aspiraci vybrat sami. Dále musí mít vlastnost rodin typ, ale ostatní vlastnosti už jsou na vás. Váš první simík musí začít jako mladý dospělý. No a potom už je to jasný, najdete si přítele, budete mít děti, potom ty děti vyrostou, ty budou mít další děti a takhle pojedete dál a dál. No a v téhle challenge můžeme jít všichni spolu. Takže dávejte na Instagram na story s hashtagem Genus Challenge svoje rodokmeny, kde mě označte, no a pokračujte dál a dál. V průběhu, kdy jsem vám tady vysvětlovala, vlastně teď i běží, jak dělám naší siminku, s kterou budeme začínat. Já vám děkuji, že jste sledovali tady to video. Až do konce, mějte se krásně, nezapomeňte sledovat streamy, no a zatím čau čau.